Ne, přeletím tě. Ve vzduchu. Jak jsem tě srazil! Zdar, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme další GTA 5 závody a je tady se mnou opět Citron. Takže zdar lidi, já vás zdravím, vítám vás jako tady. Vždycky, ty váš oblíbenec. Každopádně budu velice rád, když do toho videa zanecháte palec nahoru, stejně jako u minulých epizod, kde dáváte neskutečný čísla a velkou lásku mi posíláte do mého srdíčka, což jsem velice rád. Proto budu rád, když se podíváte do popisu videa a když tak se objednáte něco z merče, už by tam měly být brzo opět mikiny a čepice. Říkali mi to, slibovali mi to, že to bude nějak mezi lednem a únorem, říkali mi teda v polovině ledna, ale nakonec to teda bude prej začátkem února. Ale máte se na co těšit aspoň, někteří, kteří jste to nestihli dostat od Ježíška na Vánoce, chápete? A co ty Citrone, co ty jsi vůbec, hele, já jsem se tě ani neptal, co jsi, takhle, já vím, že teďko, ježiš, ne, já jsem toho neudělal podorku. Snad to zapomněl. Já vím, že jsem se tě asi už ptal někdy, anebo že je pozdě, ale co jsi vůbec dostal k Vánocům? No, já jsem dostal docela dost praktických dárků hlavně, což jsem teda rád, protože já, jak jsem většinu času ve studiu, tak jako já jsem tady neměl třeba ani příbory, takže já jsem dostal příbory třeba, dostal jsem povlečení a takhle, spíš praktický věci, já si naděluju sám, když opravdu něco chci. Já asi taky, no, teď už teda. Jako mám pocit, že se držím zkrátka, ale když už něco fakt chci, tak si to koupím. Yes, to je rozumné. Samozřejmě ne drahý věci, že jo. Ježi, já jsem to přepnul moc brzo, já jsem vůl! Já si myslím, že já akorát teďka. Ha, dobrý. Ale pozor, jo, jako v minulém videu jsem ještě nevěděl ani, jak se to přepíná, takže zase překonávám mistra. Jako mě, že jo. No jasně, jsi mistr Dioda. Ne, mistr Dioda, ty Diodo. No jsi Dioda. Jsi dvakrát tak vysoký. To hrozně líbilo na mistrovi právě to, že on prostě chodí o holi, ale jako když je... Yoda. No, ale prostě no. Bojovat je schopnej, víš co, skákat tam po místnosti a jo, pak najednou se super. Chodí o holi. Jedi, to je síla. A tak on to je dobrý, že tě aspoň jako podceňujou lidi, ale oni ho stejně všichni znají v tom vesmíru. No jasně, no. Představ si, že je Star Wars YouTube, tak ten Yoda by byl tady. jak skáče, jo? Myslíš, že Yoda taky jezdí tak rychle po dálnici? Ne, byl by takhle, kdyby to bylo jako celosvětový, kdyby Star Wars, nebo to Imperium, všechno tam, co je, celý ten Star Wars svět byl YouTube, tak ten Yoda je PewDiePie, jednoznačně, nebo Logan Paul. Možná. Ale počkej, musíš brát v potaz to, že Yoda je oblíbený. No jo, vlastně no, a neprodává svoje figurky. Ani se nesměje oběšencům v lese sebevražedném. To mi nějak uniklo. Logan Paul. Jo tak, já jsem myslel, tady... Ježíš, to snad ne. Ty co si představil, jak leze po tam stromě. Tak jo, ale jinak mám rád jeho veselou osobnost, no. Jako Logana? No, myslím teďka Taryho, že jako... Jako na jednu stranu taky, takhle, já tohle o tom mluvit to nechci, rád. Já o tom mluvit nechci, ale prostě to podělal, no. Ne, nechci, co k tomu říct, co k tomu říct? Ne, a jo, můžu... Ježíš! Musel lék úplně. Já jsem byl vyvouknul. Jak jsi tady vykolejil, tak to nadleť, ne? Teda nadplav. No jo, tak pozdě. Ne, ty jsi ne, ještě dobrý. Jo, už to jak v tom, v Crashově nějaký ty levely. Jo. No jo? To nebylo pod vodou. No právě, že to bylo pod vodou, on byl ten potapěč a taky tam byly takhle miny. Já nemyslím teďka ty nad vodou na tom skútru. To byla trojka? To bylo, já si myslím upřímně, jo, ve trojce. Oni prodávají Funko figurku právě, že tady s tím. Jako tady s tím, jak má ten cosplay toho šnorchlu. Říkáš, že prodávají figurku tady s tím? Ne, tady s tím, ale tady s tím, jakože... Jo, jasně, cosplay toho Crashe, jak má ten šnorchl a tohleto. Jasně. Na to potápění. Tady s tím. Já jsem první, mi se to docela líbí. Hele, má to dvě kola, jo, nejasej. Kala, ta chobotnice, what? Je to chobotnice, ne? Vypadá to tak, no. Vypadá hodně hustě, to je hodně cool. A druhý závod tady máme, nebo druhý závod, druhý kolo. Druhý závod, toto letí. Tady, hej, tady je zničená, jak kdyby loď, od té chobotnice, to je hodně hustý. Já se nějak nestíhám koukat, jo, máš pravdu. Tak to je hodně dobrý. Snažím nebejt moc jako pozadu, víš jak. Chápu. No, nestíhám u toho Titanic sledovat. Tak, dobrý, já jsem se hezky přeměnil na ponorku. Jsem hopsnul. Jsem ti to připomněl, vidět, se máš změnit teď. No, určitě. Já jsem to o pár vteřin udělal pozdě. Vidíš to, tak, hele, nahoru. Titanic jako film je vlastně takovej Transformer race, že jo? Protože oni spolu nejdřív lítají a pak spolu plavou. No, jako chápu to, no. Pak se potápí, pak je to crash level, ty vole. No, přesně. Akorát tam nejsou miny ideálně. To je pravda! O, jdu tady u chobotnice, chobotnice! Mohlo by tam být nějaký skokánek třeba, víš co, skrz ústa té chobotnice nebo tak? A teď tam je? Já jsem tím teda neprolít. Prolítli jsme tím oba dva, ale nevšimli jsme si toho ani. Aha, no to je za náma, no tak to jo. No počkej, jakoby ono to teď v tom druhém kole bude znova, jakoby. Dobře, tak to se rád podívám. Věš, bráško, kámo.
Určitě, určitě vím. A teďkom pojedeš do huby ty bestie. No jo, deja ví a deja neví. No, já ti zase poradím, že plout dolů pod těma minama je docela adrenalina, je to jen pro největší borce. Dobře, ale já nejsem borec, já jsem velký frajer. Ty jsi pulec. Nevíš co, že tady plavem, tak nejsi borec, jsi pulec, prostě hotovo. Jasně, já to chápu. Však je to bomba. Au! Jak to tam vybouchlo? Jsem tak škodolivé hajzle, teďko bouchne znova, ne? Tyhle. Já to asi musím... Oh! Ježiš. Já musím dát F-ko bohužel. Co jsem to udělal? LOL, mě to bouchlo, jakože pode mnou, ale jakoby jsem se zatočil, docela hustý to bylo. Au! Mě to lidi, to bylo pro vás. Lidi, to bylo pro vás, to bylo pro content toto. Nejseš půlec od přírody? Ne, ne, ne. Ty ses napíchal nějakýma steroidama, že nejseš od přírody, nebo co? To mi ještě nikdo neřekl, že jsem genetická vada. Nejsem půlec od přírody, hele, teď si představ v tom Game of Thrones, kdyby tam byli bílí půlci, místo bílejch chodců. Ale hele, něco ti chci říct, nebo na ti to řekne sama hra. Jo, že už jsi v cíli, jo, jasně, jo. To tak. Asi nedojedu, co, za 25 sekund, i když já jo. Já jsem spokojený s tímto závodem. To dojedu, počkej. Řekl bych, že to bylo docela fajn, docela dobré. Jakože jsem rád, že to vyhráváš, jo, ale počkej v dalším závodě. Jseš hodnej, že jakoby to uznáváš. Tak... Ne, to já jako výhru přeju, když je někdo dobrý, já jsem to tam fakt pokonil teďka, ale zlepším se na další závod. Tak, jsem tam, bang. Nejsem DNF. Ale jsem první. Oh yeah, opět můj family friendly den, za který nedostanu určitě žlutý dolar a jdeme se vrhnout na další závod. Dámy a pánové, jak nás minulý závod naučil, ne vždycky žlutá ponorka vyhraje, bohužel, ale možná vyhraje žluté auto. Ty máš žluté auto tentokrát? No jistě, jsem Citroen. Já tady Ameriku! Taky... Patriot Beer, reklama na zádech. Hele, tak na bacha na zdi. Pojedu doprava nebo doleva? Pojedu doprava. Bacha na zdi a na Mexiko, tak? Dobře, a na Donalda. Ten tě má v hrsti. Samozřejmě na kačera Donalda, myslím. Jistě. Na nikoho jiného. No, na skrblíka žádné, taky bacha. Na žádného, nemyslím žádného umpalumpu. Nevím teda, no. On je takový umpalumpa. Takový oranžovej, no. Ale víš co, Donald by ti třeba zadarmo aspoň vystoupil ve videu, za to skrblík ne. A ne, já myslím Donalda, ne skrblíka. No já vím a já říkám, ať si dáváš větší pozor na skrblíka. Dobře, budu se rád začít pozor. Hej, počkej, já jsem nečekal, že to bude fakt takhle, já jsem čekal, že když pojedeš doleva, takže to nebude kratší, kvůli tomu, že to je menší okruh, protože nebudeme jezdit dokola, ale my jezdíme dokola, že to je menší. No jo, jako je, no, logicky. Ježíš, tak to je úplně dementní v tom případě. A tady jsou skokánky zadarmo. Já zkusím ty skokánky. Já bych je teda neskoušel, ale dělej jak chceš. Víš, co by se mi líbilo, kdyby občas ty zrychlovačky byly proti tobě, že bys jako si musel zapamatovat, který tě zpomalej a který tě zrychlej. A kličkovat mezi nima, že by to bylo jako těžší. No, není to špatný nápad. Jo, jako ta restaurace na Prybináčky. Přesně tak, to byl úplně geniální nápad. Jo, to musíme někdy zrealizovat. To bylo úplně fakt jako geniální. Genitální? Kdo neviděl to video, jak se na ně podívejte, máte ho nahoře v kartě. Ano, ano. A jestli můžu říct, tak některá videa jsou i u mě GTAčková. Je to tak, ale tam to taky jsou docela zajímavé nápady. Tam o tom, jsou dobré o hlody, no. A tak. Hlody. No, tam jsou dobré hlody i s Vendalem občas. Bang, 19 číslo, je 18 nebo 19? Bangerang. Hele, koukni se prosím na moje auto ze zhora, jaký tam mám číslo. Ze zhora? Mhm. Já mám 99, ale počkej, až budeš u mě, víš, ty jsi trošku, ne, má. Jo! Já jsem se ohlít. To je neštěstí. Ale prostě to bylo fakt, protože jsem se ohlížil. Já mám tam 19, dobrý, mám tam 19. To proč? Ale aby ses nemusel ohlížit, tak zvláštky co? A ty se podíváš jakoby hned za sebe. No, super. Takhle budeš blikat. To jsem bliky, ti teda bliky, bliky. Vděčnej. Ach, jo. No jo, třetí kolo, jedeme třetí kolo. To je... Pěti? No, z pěti, ano. Tak to by, to nevím, to asi nepokazíš, to stačí úplně, když pojedeš normálně. Počkej, kdože vyhrál ten první závod? Já. Jo, fakt. Určitě. Počkej, já teď zkusím udělat jednu věc. Já tak už jsem vyhrál ten první, tak jsem si dovolil to tady pokazit, ale pokazil jsem to přesně tak, jak jsem nechtěl, do prd. Sakra, já jsem myslel, jestli to nepamatuješ, kdo vyhrál. Já se pamatuju, tak děláš si srandu? No, že bys si to nepamatoval, to by bylo hustý. Lidi, já jsem to sice pokazil schválně, ale nechtěl jsem to pokazit, takže vylítu z mapy, já jsem si myslel, že se jenom zpomalím a chtěl jsem to udělat kvůli tomu pro content, aby jsem prostě tady udělal piruetu. No a co se plyne z tohohle videa, že... Nedělejte piruety pro content, jinak budete potom druhý, jako já, teď momentálně. A sněste protože... svůj citron dřív, než vás porazí. Jo. No to je to zdraví, no ne na zuby úplně, zuby si vyndejte. Počkej, jak jako ne na zuby? Já no na zuby citron, to není zuby. Jako, no, ty, nejlíp si je vyndejte ty zuby, než budete jíst citron, jo? Proč? No to vám to ničí sklovinu. Jo? Aha. Fakt? Mhm. Jakože vážně? Jo. Když jako se o toho fakt... zakousneš, tak určitě to není zdraví na sklovinu.
Jakože faktiš? Jo, faktiš. I s cukrem, že jo, to musíš opatrně a nejlíp. Tak já to vykompenzuju něčím jiným, že? Si pak dáš, víš co, 2 litry mlíka, abys to doplnil jako to no, kalcium. Já budu jenom gloktat místo toho ústní vody, budu gloktat mlíko každý ráno. Je mi to jasný, a koupíš si jako zubní pastu perličku, to je šetrná. Ale, já ti docela doháním. Wow, padám! Bang, dobrý, dopadl jsem krásně. Teď to je čtvrtý, že jo, jakoby kolo. Nevím, já mám napsáno vpravo dole první. Jakože jsi první, aha, no? vtipné. To je to důležité. Kámo, tady je poslední kolo, poslední kolo! To je ještě tady hodně to kolo rozhodne, pokazuj. Tady to kolo rozhodne. Ne, kolo, ne. Pro content. Ne. Pro content. Ty to mě narazíš? Ne, přeletím tě. Ve vzduchu. Jak jsem tě srazil nahoře? No, mě ne, já vidím, že tebe. No já jsem jel a srazu, jakoby, já jsem jel na tebe a jakoby takhle jsem tě ze zhora, jak kdyby švácnul po čele, nebo po hlavě, chápeš? Jo tak, já jsem viděl zas do zadku, že jsi mě naboural. Ne, citrone ne, citrone ne! Opovaž se, se mě dotýkat vůbec, na mě nešahej! Dobrý! Ne! Co to bylo za prohru? Jsem první. Děkuju lidi, že mě chcete v těch videích, protože já miluju, jak je Porty naštvaný vždycky. A jestli naštvaný, já jsem nadšený tady z toho závodu, ale... A jsi hrdej na mě. Proč jsem nebyl první? Proč tam je moje auto? A jo, já mám tvoje... Kámo, tam je moje auto? Já jsem vyhrál tvoje auto. Co? Ono se to podle mě nějak buglo, kámo. A to byl dobrý závod, ten byl hodně napínavý a já si myslím, že tento race si zaslouží váš palec nahoru. Každopádně kluci a holky, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, budu velice rád za váš palec nahoru. V popise videa máte odkaz na merch, na Citronův kanál a tak dále, znáte to. Budu velice rád za váš odběr, zvoneček, budu se na vás těšit u dalšího videa. Můžete se podívat zatím na předchozí videa a zatím čus. Mějte fajn zbytek dne, čau.